Rabí je zřícenina hradu ležící ve stejnojmenném městě v okrese Klatovy. Stojí na vyvýšeném ostrohu nad řekou Otavou v nadmořské výšce 529 metrů asi 8 kilometrů severovýchodně od Sušice. Areál hradu je chráněn jako kulturní památka a v roce 1978 byl zapsán na seznam národních kulturních památek České republiky. Počátky hradu jsou nejasné. Za jeho stavitele bývali považováni páni z Velhartic, ale vzhledem k dochovaným částem románského zdiva je možné, že byl postaven nejspíše ve 13. století rodem Wittelsbachů v severní části jejich panství, které se k Českému království vrátilo až roku 1273. Teprve poté ho získali majitelé blízkých Budětic, kteří pocházeli z rodu pánů z Velhartic. Za husitských válek Rabí patřilo Břeňkovu synovi Janu Rabskému Švihovskému z Rýzumberka, který se svým bratrem Vilémem patřil k předním odpůrcům husitů v západních Čechách. V letech 1420 a 1421 hrad oblehlo vojsko vedené Janem Žižkou z Trocnova. Při prvním obléhání se posádka bez boje vzdala, zatímco po druhé se bránila a při obléhání zde v červenci 1421 přišel Jan Žižka o druhé oko. Husité hradu dobyli a zajali přitom i Menharta z Hradce. Po husitských válkách v roce 1450 panství zdědil Vilém mladší Švihovský z Rýzumberka na Rabí. Zemřel v roce 1478 nebo 1480, statek po něm převzal Půta Švihovský z Rýzumberka, který zahájil přestavbu, na níž se nejspíše podílel stavitel Benedikt Rejc z Pístova. V druhé polovině 16. století hrad přestal být udržován a postupně začal chátrat, k čemuž výrazně přispělo jeho vyplenění vojáky během 30leté války. Hrad Rabí je v dnešní podobě nejrozsáhlejší zříceninou v Čechách a pro svoji polohu a romantičnost je vyhledáván turisty a vodáky, kteří často zakotví své lodě v nedalekém přístavišti na řece Otavě a vydají se pěšky k zřícenině hradu Rabí.